Dobrý den, přátelé. Na každou správnou oslavu potřebujeme nějaký drink a já vám proto dneska ukážu drinky přímo dva. Jeden bude bez alkoholu a druhý s alkoholem. Pustíme se do toho. Začneme tím bez alkoholu. Do tady té longové skleničky dám led, jak můžete vidět. A postupně přidávám pomerančovou šťávu, nebo pomerančový džus. Ananasový džus. Citronovou šťávu. Sirup z lesních plodů. Čerstvou mátu. A zamíchám. Ne všechny drinky musí do shakeru. A tady ten náš drink bude přímo takhle připraven ve skleničce. Pijeme samozřejmě brčkem, dozdobíme pomerančem a máme hotovo. Je to drink vhodný pro děti nebo samozřejmě pro všechny, kteří nemůžou nebo nechtějí pít alkohol. Ten alkoholický bude vypadat takto. Tady použijeme shaker, do kterého dáme led a na led přijde citronová šťáva, cukrový sirup, to je v podstatě cukr a voda vařené v poměru 1:1, gin, zamícháme. Za pomoci sítka přelijeme tady ten základ do skleničky, tady ten tvar flétny. A dolijeme prosekem. Opatrně při otvírání. Koktejl máme hotový, na konci ještě zastříkneme kůrou z citronu a kůru hodíme přímo do drinku. Pijeme také brčkem, oba dva drinky máme hotové. Já doufám, že vás tady ty recepty na drinky budou inspirovat, že se vám oslava vydaří, ať už to bude Silvestr, narozeniny, nebo třeba svátek. Mějte se krásně a na zdraví. Není vůbec špatnej. Chcete se naučit další kuchařské techniky? Sledujte Kulinářskou akademii Lidlu. Každý týden přidáváme nové návody.